Připojujeme se ke studentům taky, protože studenti nesouhlasí s tou současnou vládou a s tímhle systémem a především nepodporují tady fašismu, nacismu a Okamura. My proto taky budeme protestovat proti Okamurovi, který tady poslední dobou jsme ústí a pochybně holokál a Romy především. A to je podceňování a ponižování lidské důstojnosti. Tady porušují ústavu, porušují základní lidské práva. A to je potřeba na to poukázat. My tady žijeme po staletí a nemají nikdo právo, aby nás takhle útočili. Stop rasismu! Stop rasismu! Stop rasismu! Okamura by to neměl co dělat v téhle politice. Měl by ten člověk, by měl být vyloučen z politiky, protože on rozdělil náš národ. Český národ rozdělil na dva tábory. Rozděluje nás, upačuje nás. My nemáme svobodu. Každý Rom pracuje, každý Rom tady dělá a platí daně tak, jako každý bílej. A máme stejné hodnoty a stejné práva žít tady, jako i bílej. Bílí jsou s námi! Bílí jsou s námi! Ale ten business projekt asi zkusí někam, protože tady musí respektovat ústavu, tady musí respektovat zákony a ne, že si je bude využívat a používat populisticky. A vždycky si to dělaj na Romech, si dělaj jméno. Můžeme, prosím vás, začíná program, za chvíli ty projevy už by mohly stačit, aby jsme dali teď prostor nějakým lidem a ještě tady pan něco řekne, můžete teda. A potom budu pokračovat naši. Vážení přátelé, já začnu slovy mé oblíbené skupiny Gypsy.cz, kterou poslouchám už asi 15 let. Vždyť jednou bude každý chtít mít cigán. A já jsem považuji za cigán. Super! Nebo Romák. Romák! Já jsem Romák. Ano, jsem Romák. A my jsme Češi! Já jsem vaši svobodu. Ale my jsme součástí této společnosti a této země. Nikdo nemá právo, aby nás rozdělovali a rozlišovali. Jsme lidé! A je to o lidech především. Prosím, můžeme teda nechat už prostor tamhle? Děkuju vám. Pak si to řekneme, aby tam ten pán Okamura už byl konečně odvolaný, protože ten tam nemá co dělat. Ne, se bral peníze a plat, zestát do rozpočtu. Prosím, nechte to už to tak, dejte prostor, tam jsou naši lidi, kteří budou teď mluvit o tom. Děkuju vám. Martine. Ještě chvíli počkáme, až to nás nevrátí. Ještě chvíli počkáme. Jsem tady. Ale dělal jsem perfektně, jako třeba pozornosti. Jdete online? Já nevím, kam to jede. Jo. Ale možná už. Čau. Čau, ahoj. Thank you.
Konec. Zase já bych jenom dodat, že tahle akce je určená jako zadatel jsou Emil Boráč a Ladislav Balák, který tuto akci jakoby asociace Libereckého kraje, který tuto akci pořádali a je vidět a děkuji všem, že se zúčastnili této akce a nejenom Romů, ale i Gáčů. Děkujeme. Prosím média, teď jestli by se zamířili na ten stánek, kde budou mluvit ty politici. Já vám děkuji moc. Čau. Já bych prosil, prosím vás, jestli by to šlo ještě, ty média, jestli by trošku ustoupili dozadu, musíte tak hodně, protože aby mohli být lidé taky, aby mohli být prostor, aby bylo vidět. Prosím, můžete ustoupit dozadu? Já vás prosím taky, ustupte všichni dozadu, protože tady prostor. Prosím vás, máme tři krok dozadu. Prosím tady taky, buďte tam na tele, pojďte sem. Dva metry dozadu. Pořadatele, pomožte mu. Běž dozadu tam, ať jdou všichni s vlajkama. Prosím, prosím vás taky, můžu pojďte tam co nejde. Dobrý, dobrý, už je to všechno. Děkuju vám. Dobrý, všichni vlajkama. Děkuju vám. Zaměřte to na ty záda moje, na to federace. To byste museli tady dopředu. Já často tady tu hymnu, ne? Pojďte českou lajku. Česká lajka dopředu taky, halo, tady máte vašeho. Máme nemocnou. Já vás prosím, prosím vás, ustupte dva metry dozadu, buďte tak hodný. No, prosím. Hele, to co s tou vlajkou? Můžu taky poprosit, ještě trošku. Prosím vás, dělejte takový jakoby louček lidí, aby to bylo trošku slovené. Tak, no. Česká vlajka ještě je tam. Vyběžte tam, vyběžte tam. Dobrý, nechte to už být. Ještě. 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 Ješt
Ještě bych chtěl poprosit, ti, co mají ty transparenty, můžete jít nahoru, ať to má smysl, ne? No, vy to držíte dole, tak jako, děkuju vám. Vráceně, paní. A ti Romové! Je? Já jsem špatný vodu. Já ji nemluvím. No? Máš Wi-Fi? Zkouška mikrofonu. Mikrofon
Takže dobrý den, mé jméno je Ladislav Baláš, jsem vyzývatel tohoto zhromaždění spolu s Kamorem a já jsem předseda za Eurogroma. Přijel jsem sem do České republiky podpořit Romy, protože zde vzniká velký rasismus a násilí. Nelíbí se mi, že politika tady vede k nacismu. Naši politici se mají dobře, ale spodina to, že chudoba je na tom zlé. A vždycky politika vychází ze spodu, nikoli z vrchu. To by si měli politici zapamatovat. A nyní předám slovo svému kolegovi Emilovi. Tak již jsem byl představený, já jsem zástupce nebo ředitelem Kamora OPS, které sídlí v Karlovarském kraji. Já bych možná doplnil, proč jsme tuto akci uspořádali. Možná i proto, že chceme sjednocovat v tomto státě Romy i majoritní společnost. My jsme si nepřišli jenom stěžovat. My jsme přišli, protože chceme najít společnou řeč, která je velmi důležitá. Pokud nenajdeme společnou řeč, tak se takto budeme muset scházet neustále a pořád, protože tady budou konflikty mezi majoritní společností a romskou menšinou v tomto státě. A to si myslím, že není správně. Správně je se tady opravdu scházet jenom tehdy, když něco v politice státu je schnilého. A v tomto případě schnilého je, protože, jak jistě víte, v posledních dvou letech se setkáváme s velmi nepříjemnými situacemi. Například pan ex-prezident Václav Klaus jako první zpochybnil romský holokaust. Když si to mohl dovolit pan ex-prezident, dnes už ex-prezident, pak už měli za to jiní ústavní činitele, že lze se takto vyjadřovat i na nejvyšších místech nesouhlasíme z tohoto státu. Hamba Klausovi! Hamba! Já jsem tady zase nesouhlasíme, tak teď tomu moc nerozumím, ale asi nesouhlasíte s těmi výroky. Nesouhlasíme! S těmi já taky nesouhlasím a myslím si, že všichni, kteří jsme se tady sešli, jsme v časovém presu, protože tady máme hrozně nabitej program, takže já zase vrátím tenhle přístroj moderátorům a budeme pokračovat. Jenom bych ještě dodal, že od převratu tady bylo z rasového násilí napadeno nebo usmrceno mnoho Romů. A my dnes v tomto programu budeme číst některé tato jména. Hezký! Tak já předávám slovo moderátorům. Nesouhlasíme s Okamurou! Okamura pryč! Okamura pryč! Okamura pryč! Okamura pryč! My víme, jenom nám teďkom dejte slovo! Stop! Tak já vás ještě jednou vítám a chci vám představit skupinu Bengas, která nám zahraje. Ještě to nepůjde, jo? Okamura rasista! Takže tady máme malinkou změničku v programu, protože ještě nám pořád nenaskočil aparát, ale to nevadí. Já bych teďko poprosil, jestli by k nám mohl přijít
pan Ladislav Baláš, který tady měl mít dneska úvodní slovo v angličtině, ale jelikož tady hodně lidí anglicky neumí, tak toto slovo dá v češtině. Takže všem ještě jednou dobrý den. Okamura, noční můra! Prosím vás, já jsem chtěl jenom říct, mnoho Romů v České republice si neuvědomuje, jaká nastala situace. Situace je taková, že Romové by se měli všichni spojit a my se o to budeme snažit. Nelze se dělit. Jak Romové, tak majoritní společnost. Žijeme v této zemi společně. Společně naši dědové a pradědové budovali tuto zem a jsme doma. Ti, co tu nejsou doma, je Okamura. Ano! Dělaš! Okamura neustále vyjadřuje svou nenávist k menšinám a takový lidi nepatří do sněmovny. Ani do parlamentu. Já jsem proto, aby se sepsala elektronická petice a aby jsme toho Okamuru dostali ven. Pokud jste všichni viděli, jaký byl systém odvolání Okamury z funkce místopředsedy poslanecké sněmovny, tak to byl výsměch celému národu. A nejvíc to byl výsměch romské menšině. Poděkování patří Babišovi, který na jedné straně v Brně navštívil romské muzeum a na druhé straně jeho poslanci zamítli hlasování. Já jsem chtěl jenom říct, když jsem byl v Británii, jsem tady rok v České republice. Sleduju situaci. Vím, co se odehrává. Monitoruju, posílám zprávy do Británie, aby věděli o České republice a o Romech. Jak se tady žije, co se tady děje, ovšem vědí, i v zahraničí. Ale máme tady média, takže já bych poprosil ti, kteří by chtěli něco říct k médiím, tak je udělaný stánek tady po mé pravé ruce, ať se vysloví k médiím. Takže já vám děkuju za účast a věřím, že to, co dneska děláme, budeme dělat nadále. Děkuji. Já bych poprosil pana Langera, radního z Liberce, jestli by se k nám mohl připojit. Dobrý den, jmenuji se Jan Cverčko, já jsem tady za Asociaci romských představitelů Libereckého kraje a rád bych vám přečetl provolání proti xenofobii, které vzniklo 31. srpna roku 2017 a podepsalo se pod to 15 signatářů občanů města Liberce a hlavně osobností města Liberce. Stín xenofobie, šíření strachu a zrůstajícího násilí ke všemu, co se i jen drobně odchyluje od tzv. Většinového uvažování, stále více dopadají na českou kotlinu. Veřejný prostor a zvláště pak sociální sítě jsou prakticky dnes a denně svědky zneklidňujících slovních projevů, netolerance, zášti a předsudků, které tu v méně, tu více nacházejí i svůj reálný odraz extrémních chování jednotlivců a skupin. Lze nadále zůstávat netečný v situaci, kdy kulturně jinaké odění plavkyně vyvolá málem až nenávistnou hysterii. Kdy politik veřejně nabádá k účelové policejní šikaně turistů s rozdílnou barvou pleti.
kdy se žena se zahladným obličejem stane obětí fyzické inzultace jen pro své přesvědčení. Kdy mnozí uživatelé sociálních sítí houfně sdílejí video, v němž otec školí svého potomka, jak se násilně vypořádat s Romy či muslimy. Ze zůstat netečným situací, kdy odpor k jinakosti skrýváme za odpor nepřizpůsobivosti, jinakost není nepřizpůsobivost. Šíření nepřátelství člověka člověku, zejména odlišně se projevujícím menšinám, se postupně stává i jedním z významných témat politického souboje o hlasy voličů. Považujeme za alarmující, pokud se proti tomuto víru předvolebních kampaní neozývá varovný hlas z tradičních demokratických stran ani z úst vysokých ústavních činitelů. Prezidenta republiky nevyjímaje. Ba co víc, o jejich ukázaném mlčení, či dokonce tichý souhlas, snad v obavě ze ztráty voličské přízně, rostoucí projevy extremismu jen legitimizují, podporují a pozvolna je činí normou. Extrémní přestává být extrémní. A to může být pro naši společnost a její další směřování zhoubné. Sama historie nám je ostatně příkladem i poučením, že podobný hon na odlišnost může nakonec vést až ke zmechanizované velkovýrobě mrtvých. Českou společnost víc než cokoliv jiného v minulosti pozitivně formovaly ideály humanitních a člověčenství Masarykovo, Čapkovo a Havlovo. S hrdostí se hlásíme k jejich odkazu a v jejich duchu voláme po respektu k principům rozmanitosti vedoucí k vzájemnému obohacování nás všech. Věříme v zemi, kde lidé přirozeně tolerují odlišnou barvu pleti, místo původu, víru či kulturu, kde jakákoliv vnější nálepka nemůže znamenat víc než skutečný charakter člověka, kde ani negativní zkušenost s konkrétním jedincem nesmí přerůst nenávist vůči celé skupině. Již je tento jedinec příslušníkem, kde stejné příležitosti ve vzdělání či zaměstnání musí být zaručeny bez výjimky komukoliv. Vyzýváme proto všechny občany, hlavně pak ty politicky, společensky a kulturně činné, aby byli vnímaví k jakýmkoliv projemům nenávisti, extremismu. Nebyli k ním hostejní a nebáli se vůči ním kdekoliv nahlas a viditelně vymezit. Aby pozvedli svůj hlas právě teď, když snad lze ze přízraky xenofobie v české společnosti stále ještě považovat za dočasné a prchavé. Aby v zájmu respektu k menšinám a jinakostem všeho druhu nepodléhali rádoby módním výstřelkům takzvané politické nekorektnosti. Maskované svobodou projevu nebo jen zásadou pro rozmíchávání nebezpečných vášní a zášti člověka vůči člověku. Jsme jen jedna společnost, jejíž nedílnou a nezastupitelnou součástí je každý z nás. Všichni jsme tady doma stejně. Teď přečtu jména signatářů. Jan Cverčko, Asociace romských představitelů Libereckého kraje. Tomáš Dianiška, herec, divadelní autor a režisér. Michal Dufek, ředitel komunitního střediska Kontakt. Martin Frič, knihkupec, majitel knihkupectví a antikvariát Frič s ručením omezeným. Paulí Garan, rapér a producent. Michal Hron, předseda židovské obce Liberec. Ivan Langer, náměstek primátora města Liberce. Jarmila Levko, ředitelka divadla FX Šaldy. David Lukáš, vedoucí katedry netkaných textilí a nanovláknných materiálů, rektor Technické univerzity v Liberci v letech 1997-2003. Miroslav Masa, architekt, pedagog, poradce prezidenta Václava Havla. Seiichi Nakagoshi, generální ředitel Japonské komory průmyslu a obchodu v České republice, první prezident Denso Manufacturing Czech Liberec. David Nejedlo, ředitel Zoologické zahrady Liberec. Jaroslav Rudiš, spisovatel. Jan Scholz, pedagog, poradce prezidenta Václava Havla, spoluzakladatel Etického fóra České republiky. Petr Vondřich, bloger, šéfredaktor Jizerské ticho. Děkuji vám za pozornost. Rád bych teď vyzval náměstka pana doktora Ivana Langera, náměstka města Liberce, aby nám něco taky řekl. Tak dámy a pánové, dobré odpoledne i ode mě. My jsme doma!
Já bych poprosil, přenechte teď slovo tady panu radnímu z Liberce a pak pojedeme dál. Tohle to budeme skandovat až na konec. Tak Radku, děkuju, že jste se mě ujal a zastal. Dobré odpoledne, dámy a pánové, i ode mě jsem moc rád, že jste mi dneska dali příležitost tady krátce promluvit. Vidím, že jsem tady vlastně první řečník za majoritu a doufám, že nebudu ani poslední, že nás tady bude daleko více, protože to si myslím, že to bude velmi symbolické. Honza Cverčko, který přede mnou vystupoval před chvílí, tady přečetl provolání proti xenofobii, které jsme nazvali v loňském roce Tady jsem doma. Já na úvod toho svého krátkého proslovu ještě připomenu čtyři věty z toho provolání, které považuji za naprosto zásadní a nadčasové. Ty čtyři věty vidím jako výzvu nám všem a společnosti, abychom se postavili proti netoleranci, nenávisti a zášti. Českou společnost více než cokoliv jiného v minulosti pozitivně formovaly ideály humanitní a člověčenství Masarykovo, Čapkovo a Havlovo. S radostí se hlásíme k jejich odkazu a v jejich duchu voláme po respektu k principům rozmanitosti, vedoucí k vzájemnému obohacování nás všech. Věříme v zemi, kde lidé přirozeně tolerují odlišnou barvu pleti, místo původu, víru či kulturu, kde jakákoliv vnější nálepka nemůže znamenat víc než skutečný charakter člověka. Kde ani negativní zkušenost s konkrétním jedincem nesmí přerůst v nenávist vůči celé skupině, již je tento jedinec příslušníkem. Kde stejné příležitosti ve vzdělání či zaměstnání musí být zaručeny bez výjimky komukoli. Vyzýváme proto všechny občany, hlavně pak ty politicky, kulturně a společensky činné, aby byli vnímaví k jakýmkoliv projevům nenávisti a extremismu, nebyli k ním lhostejní a nebáli se vůči ním kdekoliv nahlas a viditelně vymezit. Dámy a pánové, česká společnost se v posledních měsících a letech významně polarizuje a stále častěji se noří do spirály fašizoidních výroků, jichž je plný jak veřejný prostor, tak vše prostupující virtuální svět sociálních sítí. Jsou to i politici, kteří umně využívají negativních nálad ve společnosti, aby na nich postavili svůj příští volební výsledek, a nastoupili tak vlastní cestu k moci a upřednostnili svůj osobní zájem před tím obecně prospěšným. Neuvědomují si však, že tím nastavují nebezpečný model chování, který pak řada běžných občanů vědomě přebírá jako svůj vlastní. Neuvědomují si, že právě tím pomáhají zvyšovat kulturní hráz mezi celými generacemi občanů, kteří k sobě už odmítají hledat cestu. Jsem přesvědčen, že respekt a tolerance k jinakosti nejsou výrazem lidské slabosti, ale naopak přirozeným projevem každého z nás a také vyspělosti celé společnosti. Jak řekl Nelson Mandela, nikdo se nerodí s nenávistí vůči druhým s jinou barvou pleti či jinou vírou. Nenávisti se lze jen naučit. Prosím, neučme se tomu. Děkuji za pozornost. Čeněk Růžička je tady. Čeněk. Okamura, noční můra! Okamura do politiky nepatří! Ale do večerky! Pár slov, že jo, lety písko, ne? Bude to říkat. Lety písko, ne? Ještě? Dobrý den vám všem. Mě tak trošku znáte z ty kauzy toho prasečáku v Letech. Já tady nebudu zmiňovat ty záležitosti kolem těch letů. Každý o tom víte svý. Je toho plný noviny.
plná televize, takže se o tom nebudu teďka zmiňovat. Já vám teďka řeknu o dvou zákonech, který se v současné době projednávají v poslanecké sněmovně a který jsou pro nás Romy hrozně moc nebezpečný. Jeden navrhuje Okamura a to je zákon o obecném referendu. V poslanecké sněmovně vážně uvažují o tom, že by měla Česká republika vystoupit z Evropské unie. Opravdu se o tom vážně uvažuje. A víte, co by to pro nás znamenalo? Osobně si myslím a jsem o tom přesvědčen, že Evropská unie je zárukou naší bezpečnosti. To je potřeba, abyste si uvědomili. A Romáci, vy, kteří takhle kolikrát jako odpovídáte redaktorům na nějaké dotazy, tak ne, abyste zpochybňovali Evropskou unii. Je to vyložená blbost a my si to jako Romové nemůžeme dovolit. Druhý zákon, kterýho já osobně se bojím nejvíc, je zákon o, jak ono se to jmenuje? Ne. Já jsem teďka zapomněl, jak se ten zákon jmenuje, ale je hrozně nebezpečný. Přímá volba starostů, primátorů a hejtmanů. Přátelé, víte, co se poděje? Všichni politici dobře vědí, že když zahrajou na romskou kartu, takže mají velkou šanci být zvolení. Když tenhle zákon poslanecká sněmovna přijme a oni opravdu o něm vážně uvažujou, tak víte, co nám hrozí? V každém městě, kde jsou geta, tak tenhle to špinění Romů budou prostě ve volbách politici zneužívat. Takže opravdu to je další zákon, který nám hrozí. A nakonec bych vám rád poděkoval za nás pozůstalé po obětech toho koncentračního tábora, že jsme se tady takhle sešli. Děkujeme vám moc. Tak teď už teda nám tady zahraje skupina Bengas a bude to romská hymna, že jo? Snad už jim to půjde.
dopadne. Kapela Bengas nesouhlasíme s panem prezidentem Zemanem ani s panem Babišem a hlavně ne s panem Okamurou. Super! Pryč s nima! Takže my děkujeme skupině Bengas, že nám zahráli naši romskou hymnu. A vážení, teď bych předal slovo jednomu pánovi, který se jmenuje Nikola Taragoš a jde za sebe. Nějaký slova vám poví. Dobrý den všem. Chtěl jsem vám poděkovat, že i přes tento mrazivý den jste nazbírali energii a chuť se přijít sem sdružit a vyjádřit solidaritu s dnem, který je k tomu dnes určený. Chtěl jsem vám říct, že velice dobře chápu, že není jednoduché nosit tmavou kůži v tomto státě. A i přesto všechno, co tu dnes zaznělo, vám chci říct, že je to jen na nás. Nechoďme si stěžovat na ty pány, které tu přede mnou jmenovali lidé. Buďme aktivní, zapojme se. Užívejme svůj voličský hlas a svůj voličný potenciál k tomu, aby jsme skutečně dosáhli nějaké změny. A nebuďte aktivní jen na úrovni svého voličského potenciálu nebo svého hlasu, ale buďte každý z vás příkladem svýmu sousedovi, někomu z rodiny a předejte něco ze sebe svému nejbližšímu okolí, tak jak to znáte, tak jak jsme byli vychovaní ve svých rodinách. A to je náš vzkaz. Prosím, nebuďte jenom politicky nespokojení, ale buďte dobrými občany, buďte dobrými lidmi, tak jak jsme k tomu byli vychováni. A já tu jsem přesně proto, abych vám to připomněl, abych vám to řekl. Nevím, jestli se mi to úplně daří, protože jsem taky zmrzlej, ale to, jak jsem byl já vychovaný v naší rodině, přesně si pamatuju na to, jak vypadala naše ulice, kdy jsme všichni společně žili a byli pohromadě. Pamatuju si na souseda policistu, pamatuju si na pana Jarocha, na našeho správce, který prostě s náma bydlel v jednom domě. A fungovalo to. A věřím, že to znovu začne opět fungovat. A proto vy všichni, kteří nosíte tu tmavou pleť, nezapomeňte na to, odkud jste přišli. A předejte ten důležitý zkaz svým dětem, svým sousedům, a začněte žít svůj svobodný život. Nestěžujte si na ty všechny ostatní. Začněte žít svůj svobodný život. Přeju vám hezký den. A ještě jednu důležitou věc, na kterou jsem absolutně zapomněl. Pro mě, jako pro Roma, je hrozně důležitý odkaz. I přes to všechno, co jste říkali, že co se všechno politikům nepovedlo, tak jedna věc se skutečně podařila. Chci poděkovat za Lety v písku. Pro mě jako pro Roma je to hrozně zlomový bod. Přehodnotil jsem veškeré svoje postoje a musím vám říct, že začínám od nuly a stavím sobě vlastně novou identitu. A chci všem, kteří se na tomto účastnili, od srdce, ale opravdu od srdce poděkovat. Děkuju! Ano, ano. Okamura, noční mura, Okamura, noční mura.
Tak já bych vám chtěl představit pana Uhlíře a ten tady je za Majorizou. Čekám do ruky. Vážení a milí přátelé, je mi velkou ctí a radostí zde moci vystoupit. Děkuji moc organizátorům za pozvání. Já zde v žádném případě nejsem sám za sebe. Já znám stovky lidí, osobně znám stovky lidí, jejíž jménem zde hovořím a rádi bychom vás podpořili. Přednedávnem se stala věc, že člen českého parlamentu Miloslav Rozner zpochybnil romskou genocidu, stejně tak učinil i šéf jeho strany Tomio Okamura. Prosím nezaměňovat s jeho bratrem Josefem Hayatou, to je skvělý člověk. A rád bych řekl, že to, co se stalo, to, co zaznělo na půdě parlamentu, je neslýchané. Fašismus začíná nepřístojnými slovy na ulicích, případně na půdě parlamentu, případně na stranických sjezdech a končí koncentráky. To nesmíme dopustit a musíme to zastavit v samotném začátku. Vážení přátelé, nicméně vše zlé je k něčemu dobré. Po těchto hrozných slovech, kdy pan Miloslav Rozner řekl něco ve smyslu, že šlo o pseudokoncentrák, neexistující pseudokoncentrák, tak se vás zastali zástupci majority. Byl to například pan Tomáš Černín, místopředseda jedné z parlamentních stran, pak to byl například pan Radek Hlaváček, šéf Mladých sociálních demokratů, takže TOP 09, sociální demokracie, demokratické subjekty z pravé strany politického spektra, z levé strany politického spektra. A pak jsme to za naší dobrovolnickou skupinu Společně to dáme, podali trestní oznámení na pana Miloslava Roznera také. Takže se propojili politici zleva, zprava i občané, aby se za vás, za Romy postavili. Pan Čeněk Růžička. Potom jsme byli v kontaktu a jeho osobní příběh, příběh jeho rodiny a tím pádem symbolický příběh všech vás by měl být sfilmován. Napadá nás pan Hřebejk, film Musíme si pomáhat číslo 2. A tato věc nás spojí a my to dokážeme. Ještě mi dovolte na závěr malou osobní vzpomínku. V dubnu 2011 v Severočeské Krupce jsem byl s přáteli svědkem zásahu policejních těžkooděnců vůči pokojnému happeningu, kde byl dokonce i farář. Lidí, kteří se snaží chovat slušně a kteří se snažili zablokovat průvod dělnické strany slušnou, smíšenou čtvrtí. A tehdy policisté tam zasáhli na koních s použitím slzného plynu. A já jsem byl svědkem toho, jak tam mladý romský chlapeček se svého otce ptal, zdali takhle vypadá válka. Zhruba o měsíc později však nastal docela zajímavý a pozitivní zážitek v tom, že v Brně na akci Brno blokuje se nám členům majority podařilo nácky přečíslovat. A nás tam přišlo tehdy tolik, že si česká policie již nedovolila zasáhnout. A to je ten přístup. Prosím příslušníky majority, aby se zastali slabších nebo lidí, na kterých je páchána křivda, a aby se jich zastali. Protože to, co si budeme pamatovat, není mluvení, nejsou slova našich nepřátel, ale je to mlčení přátel, řekl Martin Luther King ve Spojených státech. A poslední věc, je velká ostuda, že předsedou parlamentu je člověk, který zpochybňuje romskou genocidu a tento člověk se snaží získávat laciné politické body tímto nestoudným způsobem. Tím, že zpochybňuje, tím, že zneužívá památky lidí, kteří zemřeli, lidí, kteří byli trýzněni. V leckém táboře zemřelo 241 dětí mladších 14 let a tento člověk zneužívá i jejich památky. Je to ostuda
a my se všichni musíme snažit, aby tento člověk byl odvolaný. Sepíšme petice, choďme na demonstrace, tento člověk tam nemá co dělat. A je velká ostuda všech členů parlamentu, kteří zabránili jeho odvolání. Hamba! Děkuji. Jedna, jo. Takže, jelikož je fakticky zima, tak to malinko zrychlíme. Tak to nebudu nějak prodlužovat a teďkon půjde pan Stojka za Unii Olešských Romů. Tak já jsem si to přehodil, protože jsem chtěl být rychle, ale budu se snažit co nejrychleji k vám promlouvat. Já vám přeju dobrý den a Lačo Gives, Taven Baktále, Romale, Romňale. Já bych chtěl, aby pan Samko a pan Ličartovský dobře poslouchali a já strašně ze srdce chci pozdravit všechny tyto lidi. Já jsem měl dlouhý článek napsaný, ale říkám, jakým způsobem dneska budu jednat. Tak já se vám představím, jmenuji se Josef Stojka, jsem předseda Unie Olašských Romů. A zároveň jsem se stal členem Rady pro romské záležitosti české vlády. A 23 zemí světa, Světová federace Romů, se k dnešnímu dni boj proti diskriminaci a rasismu k vám připojuje. A připojili se i Romové z Brazílie a z Argentiny. Ale v první řadě bychom si měli uvědomit, dívejte, za rohem máte vládu. Ani jeden představitel vlády nepřišel a věděli dobře a byli pozvaní. A já se strašně fandím všem lidem, kteří dneska jste tu, protože já jsem se oblekl teple, ale vy se úplně třepete, ale říkal jsem si, vy jste ty hrdinové dneska, protože mnozí Romové nepřišli jenom proto, ne, že není zima, ale chtěli říct, že to je ostuda národa, není. Vy jste ti větší hrdinové než všichni, protože tu stojíte a bojujete pro správnou věc, ať to je jeden člověk, nebo 500, to mi říkal Liša asi před 4 dnama, který řekl mi, Pepo, jestli tam je jeden člověk nebo 500, není rozdílu, ale víme, proti čemu bojujem. A já chci strašně pozdravit všechny romské představitele a budu k vám mluvit i v romštině, nesmíte se urazit, protože já jsem Rom, a jako Romcu vládě i českému státu ukázat, o čem diskutujeme, o čem komunikujeme. Ale chceme poděkovat a strašně mě mrzí, nevím proč, je tu poslankyně bývalá paní Mihaličová, kterou si velice vážím, ale já si vážím každého Roma, který je tady a který za nás bojoval. A to je, a chtěl bych vám říct v češtině taky to, že mě strašně svým působem mrzí, že my Romové už nejsme jednotní. Napadáme se si RDS a tihle lidi, ale věřte, ty lidé ví, za co bojují. Oni RDS, a nechci vám říkat, druhá politická strana, která je v CRP a tyhle, pojďme se spojit v jednotu, protože my jsme jenom občanské sdružení, ale politická strana, která může jednat politicky se stranama, a oni se snaží, ale vláda České republiky nechce svým způsobem řešit romský problém, to vidíte sami. Ale podívejte se, já jsem přišel tady, protože 15. března bylo obsazeno Česká republika Hitlerem. Vidíte, český národ se rychle odevzdal a nemůžeme vidět všichni, že jsou fašisté, rasisté. Ale jestliže společně má, chci poděkovat všem, ale chtěl bych taky podotknout a můžu to říct i médiím, kteří tady zůstali, že jednu z největších vin v České republice mají média na to, jaké je postavení Romů. Oni nás všude ukazují jako nepřizpůsobiví.
Oni nás všude ukazují jako druhou kategorii. A veřejně právní televize, Nova, Prima, neukazují život Romů na úrovni. Neukazují, jaký jsme doopravdy. A to je to jedno z těch, co my v České republice ztrácíme. A ta politika, která začíná, která říkáte, myslíte na vrchu, začíná ze spodu. Ale vemte si Romňale, Romale, teď nemáte kde chodit ve městě, teď nemáte už kde bydlet skoro. Oni to systematicky, ten stát se o to zasazuje, aby my jsme byli Romové někde v lesích a džungli. A proto bych chtěl, aby jsme, my bychom chtěli, aby jsme se sjednotili. Ta ven baktále Romale, te žutý tu mého del, ta ikra saketáne, nadikavine gáženge, oči sa mláše a mé láše Rom sám, ta pativále Rom, ta je Romňa, odel te žutý tu mé tan baktále, ať vám Bůh žehná. Tak teď dostane slovo pan Miker a je to za Konexe. Já vás všechny zdravím. Zdravím vás a děkuju, že jste přišli. Děkuju hlavně lidem, kteří jsou neromové. Za velkou podporu. Je vás tady skoro víc než nás. Chtěl bych jenom říct, že tyhle zemi vlastně je to naše vlast, který žijeme více než 600 let. Za 600 let jsme si prošli spousta útrapama. Zabíjením, věšením, koncentračníma táborama. A teď došla chvíle, kdy se opakuje historie. Vážení přátelé, aby jsme se vyhnuli střetu s fanoušky Slávie a Sparty, kteří tady budou za chviličku procházet, poprosil bych vás, aby jsme se na chviličku, bude to na pár minut, přesunuli tamhle do těch míst. Já bych poprosil pořadatele, aby to vedli tamhle. Je to z bezpečnostních důvodů, prosím vás, jo? A je zbytečný, aby jsme se tady střetli. Takže Romane, prosím vás na tamtu stranu, aby jsme se s nima nepotkali. Tady není o to, aby že se bojíme, ale nechceme mi tady, aby z toho zase byly nějaký problémy. Chceme poklidné shromáždění a demonstrovat proti tomu, co dneska v současné době se děje.
komunikace. A bylo to jako... Ne, bylo to dobrý. Jsem psal, ne. A jo, ale... No normálně to bylo dobrý. Bylo to dobrý. Kováte, říkám, to byla dobrá láska. Je to tak. A já jsem si toho ani nevšiml.